Dobrý den, já vás vítám u dalšího dílu našeho politického pořadu podcastu Chuť moci. Dnes je s námi známá politička, ale také kandidátka do Senátu a do vedení kraje Karlovarského, paní Jana mračková Mecová. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Tak vezmeme to rovnou hopem. Vy kandidujete na hejtmanku a stejně tak kandidujete do Senátu. Není to nějaký divný? No, tak kdybychom se podívali, jak to dopadlo před těmi čtyřmi lety, tak my jsme do kraje vyhráli. Vyhráli jsme s, s velkým náskokem, skoro o 13 Přesto jsme koalici nesestavili, protože se tam vytvořila 11-12 koalice. No a moc dobře víte, jak se nám i daří v rámci voleb do Senátu. Že bychom potřebovali tam posílit velmi, protože dneska, tím, že ta pětikoliční vláda má sněmovnu i senát, tak ten senát jde prostě na ruku té poslanecké sněmovně. No a to hnutí, ano, tam potřebuje být. Více slyšet, více vidět a potřebujeme tam mít prostě daleko větší zastoupení. Protože já, vemte si, že ten senát podpořil konsolidační daňový balíček, podpořil snížení valorizace ohledně seniorů. Myslím si, že opravdu, i když kolikrát jako se snažíme, tak ty senátoři prostě vždycky asi tam zajdou i někteří z poslanecké sněmovny nebo někteří předsedové těch stran, no a vždycky k tomu dají svolení a pak už to jde jenom na podpis panu prezidentovi. Takže když bychom se na to podívali třeba optikou korespondenční volby, málo kdo si to uvědomuje, že volební zákony musí schválit obě komory parlamentu. Ale když bychom my se třeba dostali příští rok do vlády a chtěli bychom některé parametry v rámci volebního zákona změnit, tak ten senát to vůbec nemusí projednat. Může to tam ležet tři roky, čtyři roky. Proto je takový velký tlak teď té pěti koalice, aby to protlačili, protože ví, že mají sněmovnu, mají senát, možná mají i pana prezidenta. A takže tam je opravdu strašně nutné uh, ty síly v tom Senátu i z tohohle uh, důvodu uh, změnit. Tomu já rozumím v principu. Spíš, jak si to my voliči máme přeložit. To znamená, budou volby, zároveň krajské senátní, a vy v jednom kraji budete kandidovat na obě funkce. To znamená, že když budete zvolena, tak budete v obou funkcích, nebo se jedné zdáte, vzdáte, nebo budete kumulovat ty funkce. Jako, není to taková jako chuť k moci ve smyslu, chci mít co nejvíc funkcí v tom jenom kraji? Tak za prvé, já jsem prosadila zákon ohledně kumulace funkcí, to znamená, to je jako první věc, že mě za to dneska spoustu lidí nemá vůbec rádo, že protože dříve, když ty lidi dělali dvě funkce, tak za to brali 100% odměny dvě. Já jsem uh, předložila návrh, že pokud někdo chce ty dvě funkce dělat, tak uh, za tu druhou bere 40. Takhle byl ten návrh. Znovu říkám, řada mých kolegů ještě dodnes mi to nemůže zapomenout, že jsem tento návrh předložila a že se, že se schválil. Ještěla druhá... trošku přivypustila. Ne, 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 nepři, ne nepřipustila. Já chci říct, že vy musíte nejdříve počkat, jakým způsobem ty volby dopadnou. To je jako první věc. Druhá věc je, že já jsem ve vedení kraje byla tři roky. Z vedení kraje jsem odešla z důvodu mých mateřských povinností. Jsme dneska největší opoziční klub na kraji. Jsem předsedkyně toho klubu a vytvořila jsem i krajskou stínovou vládu, kde se připravují ti jednotliví zastupitelé už na ty jednotlivé rezorty nebo na ty jednotlivé odbornosti, které by vedly. A znovu říkám, my musíme nejdříve počkat, jakým způsobem ty volby dopadnou. Nebudu říkat, že Senát a kraj se daleko lépe skloubí než sněmovna a kraj, protože takových případů máte mnoho, že je někdo hejtman a je zároveň v poslanecké sněmovně, ale máme právě v rámci případu třeba toho Senátu, tak Jiří Čunek, že jo, byl dnes je starosta je senátor, ale byl hejtman a byl senátor. To samé pan Červíček, který je hejtman a zároveň, zároveň je senátor. Takže vždycky je to na rozhodnutí takto té dané osoby, aby ona se rozhodla, jestli tedy bude dělat uh, ty dvě, dvě, pozice. Vy se mě určitě můžete teď v tuhle chvíli jako zeptat, jestli já budu po případě ochotná uh, ty dvě pozice dělat. Já v tuhle chvíli říkám, že ano, kandiduju na obě ty pozice a uh, určitě to rozhodnutí padne až podle toho výsledku. Kdyby jsme se podívali, jak to bylo právě před těmi čtyřmi lety, tak jsme tam nebyli uh, v tom senátním volebním obvodu, jsme byli ani úspěšní do Senátu, a nebyli jsme vlastně úspěšní ani do toho kraje, byť jsme vyhráli. Naším cílem je samozřejmě zvítězit, já proto udělám maximum, jak kandidátka do toho Senátu, tak i do toho kraje. Je před námi hodně práce, no a především bych chtěla samozřejmě občany kraje požádat to, co se stalo i v těch ostatních krajích, protože my jsme vyhráli ve většině krajů, ale prostě nesestavili jsme nikde koalici, kromě těch tří krajů. A tam jako je úplně nejhorší, že my nejsme ani v těch koalicích. Takže vy máte dneska 13 krajů plus hlavní město Praha a v, jeden, v deseti krajích a v hlavním městě Praze vládne pěti koalice. A jenom pouze ve třech krajích uh, vládne hnutí ano, kde máme uh, tři hejtmany. Takže uh, ten, uh, ta prozba na ty občany je taková, že když se budou rozhodovat a o to bych je chtěla požádat, protože kolikrát jakoby kandidují právě i někteří starostové v různých takových těch uskupeních nezávislých, tak uh, jestli uh, by po případě a o to bych je chtěla požádat, nepodpořili nás, aby nás prostě už nemohl nikdo obejít. Protože já pak věřím, že oni s náma do té koalice budou chtít, ale nesmí jim být ten počet. A mě třeba velmi mrzelo, protože já, když jsem odešla vlastně na Mateřskou, tak za mě nastoupil jako hejtman Petr Kubis, který tam se mnou byl celou tu dobu, prostě skvělý člověk. A mě jako opravdu mrzelo, že my jsme se k těm starostům chovali, byli pro nás vždycky, proto já jsem také byla starostka, jako zlatem, já jsem se vždycky snažila k těm starostům chovat velmi jako korektně, nekoukala jsem na to, jaké mají politické tričko a bylo pro mě strašně důležité, aby jsme po případě vždycky v první řadě pomohli tomu, který to nejvíc potřebuje. Když, to, když se na to dneska podíváte, jak je to ve vedení kraje, tak se to rozděluje podle toho stranického trička a hraje to tam velkou roli. Moje kolegyně třeba v zastupitelstvu, která je za nás, tak si požádala o peníze na rengen, který potřebovala ve svém městě, ve městě Nejdek. Dala si tam žádost, čtyři měsíce tam ležela, pak se samozřejmě řeklo, že to nejde schválit. Našlo se samozřejmě spoustu jakoby, možných důvodů, proč to nejde schválit. Schválit a že se na to musí vypsat dotační program. No a pak přijde nějaký starosta nebo nějaký někdo z toho z té koalice a tomu se to schválí za tři týdny. Paní starostka chtěla, aby ten rengen tam byl zachovaný, aby tam byl především z důvodu toho, aby tam udržela lékaře, je to v horské oblasti a aby lidé, když se jim třeba tam stane nějaký úraz, tak aby nemuseli cestovat několik desítek kilometrů. Ale to je třeba jako jeden, je tam ten jeden z těchto... Těch, no já předpokládám, že pak se to tedy nějak Nějakým způsobem podařilo, že se na to snad vypsal nějaký doteční program, ale ta paní starostka na to třeba čekala uh, rok a půl, jo, takže to a podle mého názoru si to i nezafinancovala ze svých finančních prostředků. Ale takových příkladů uh, bych měla mnoho. Ten hejtman musí, uh, má tam tři okresy a ten hejtman musí být prostě spravedlivý. Já chápu, že je z nějaké té oblasti buď se z oblasti Karlovy Sokolov nebo Cheb, ale vy se musíte snažit, abyste ke všem těm oblastem přistupoval stejně a aby nějaká nebyla třeba zvýhodňovaná. To, to si myslím, že je taky důležitou úlohou. A když prostě ty volby... to tak není, jo? Není. V žádném případě myslím si, že v tuhle chvíli jsou tam podle mého názoru ve větší míře určitě nějaká ta oblast je tam upřednostňovaná. I jsme si to nechali nějakým způsobem zpracovat, protože ten kraj dává řadu. No, tak nám řekněte důkazy, aby to nebylo nařečení, jako, no, taz, tak. Uh... Zatím, je to, zatím je to jedna paní povídala, v tomto ne, určitě... případě ale paní poslankyně <laughs> povídá. Určitě, určitě. Řekněme nějaký důkaz, že podle vás, podle stranického klíče, někdo je upřednostňován, když už jsme u toho. No tak když si někdo dá například žádost, že chce na nějakou podporu dotační na nějakou věc a dá si to, prost, protože vy můžete vypisovat dotační program, můžete mít individuální dotaci. No a řada těch věcí jde právě těmi individuálními dotacemi. Takže když se třeba vypíše individuální dotace, že chce někdo na podporu například nějaké, nějaké ordinace nebo něčeho, nebo na městskou policii, tak já v tu chvíli třeba a řeknu, ano, ale musí, to, musí tu možnost dostat všechny města a obce. Není možná, aby to dostal jeden. A kolikrát se na tom zastupitelstvu ptám, jestli to věděli i ty ostatní starostové. Jestli teda na nějakou konkrétní aktivitu chci dát někomu individuální dotaci, tak v tu chvíli by ten kraj měl poslat dopis všem starostům a měl by se jich zeptat, jestli i oni nemají takovou potřebu a jestli ty finanční prostředky také třeba na tu věc nepotřebují. Musí se to podle mého názoru dělat systémově, proto se systémově vypisují ty dotační programy a ta individuální dotace má být pouze v, jakoby, ve zdůvodněných a ojedinělých případech. A když se podíváte dneska na kraj, tak ten kraj dělá těch individuálních dotací nespočet. Neříkám, že my jsme také nějaké individuální dotace nedělali. A ohledně toho, že se upřednostňuje nějaký, nějaký okres, tak jako příklad bych uvedla, že nám se podařilo opravit císařské lázně. To, že tam Andrej Babiš a Alena Šilerová dali finanční prostředí, středky v objemu 400 milionů korun. Nikdy by se ty císařské lázně neopravily. To, že tam teď všichni chodí, prsí se, já jsem šťastná, že se to povedlo, že se to opravilo. Uh, Petr Kulhánek byl 8 let primátor, neposunul to prostě ani o milimetr, pořád měnil projektové dokumentace, utratil za to 60 milionů korun, vyhozené peníze prostě z okna. My jsme přišli, projekt jsme uh, z, změnili, opravili jsme ty císařské lázně tak, jak jsou. Projekt stál 1,2 milionů a opravili jsme ty císařské lázně tak, jak jsou. Zakázka za 800 milionů korun. Oni přišli, změnili to, udělali tam koncertní sál, je určitě jedinečný. Já souhlasím s tím, že tam je. Byť bych třeba chtěla jít cestou, aby tam bylo lázeňství, aby tam bylo něco jedinečného, ale mohu s tím souhlasit. Ale s čím nemohu souhlasit? Že se to zvedlo z 800 milionů na 1,5 miliardy, které a ten, ten kraj, to vedení kraje, si nevybojovalo ze státu ani korunu. Takže dneska tam všichni jezdí a říkají, máte tady. Krásný, výjimečný, unikátní koncertní sál. A já se vždycky ptám, a kolik jste na to dali finančních prostředků? Prostě Karlovarský kraj. A kdo je... všichni tam jezdí jako ministři? Jako no jasně, když jsou tam neustále nějaké, nějaké konference a něco, pořád se tam něco koná, Také jsou rozdíly? Někdo to má někdo má ten sál, buď ho pronajímají císařské lázně, tak je to za poplatek, někdo to, někdo to, má za snížený poplatek. Jako znovu říkám, nemůže, jako ano, když tam uděláte akci předávání zlatých křížů za odběr krve nebo tyhle ty věci, to samozřejmě se dá pochopit a souhlasím s tím, že takovéto věci by měly mít odpuštěné to nájemné. Ale pokud je tam nějaká by komerční akce, nebo ji tam dělá nějaký, nějaký, komerční subjekt, tak přece není možné, aby takovému subjektu prostě bylo sníženo to nájemné, anebo aby třeba nebylo vůbec, vůbec žádné. To si prostě myslím, že tak je. No a jde o to, že jsme teda nedostali ani korunu. Když se pak podívám, tak pan třeba má se budovat nějaká koncertní síň v Moravskosleském kraji, tak tam se pošle 700 milionů. My jsme dostali čtyři... Ale tam je hejtman za ano, tam je pan Bělice. Ne? Dobře, ale my jsme dostali na císařské lázně 400 milionů. Ale my nemáme tak velký rozpočet jako Moravskosleský kraj. My jsme malý kraj. Čím víc máte obyvatel, tak tím víc se dostanete finanční prostředky no a teď provozní náklady těch císařských lázní jsou uh, také ve velkém objemu uh, podle těch předpokladů je to zhruba uh, 50 milionů korun no a říkalo na se nebo na den. ne za rok za rok za, za, rok. za rok ale uh, m, jako v tou náplní by také Oni se tam určitě akce konají, ale měl by tam především hrát Karlovarský symfonický orchestr, který by měl uzavřít i nějakou nájemní smlouvu s krajem a tak dále. To do současné chvíle ještě neproběhlo jo? a císařské lázně už jsou uh, otevřené jako několik, několik měsíců. Že jo? Takže uh, je to skvost, ale vemte si, že ty císařské lázně byly v majetku města Karlovy Vary. A kraj si je vzal a řekl, že na ně dostane dotaci. 20 let se o tom mluvilo. Nikdo to nedotáh. My jsme to dotáhli. My jsme to dotáhli do toho, že jsme sehnali peníze, stavební povolení, kladné závazné stanovisko od památkářů. Stavba se za nás začala realizovat. Oni, oni to samozřejmě dotáhli, ale uh, kraj do toho dal prostě teď řadu těch uh, finančních prostředků. A ty ostatní města také mají památky. Také by určitě chtěli a řekli by, uh, my tady taky máme v, v Sokolově mají zámek, uh, v Chebu mají památky. A taky by řekli, tak taky nám dejte finanční prostředky. Čemu se zavazujete k voličům? Aby jsme se přinesli do budoucnosti. Uh, já nevím. Co uděláte v Sokolově a v Chebu teda? Sokolov je určitě region, který, který má jednu nejdůležitější úlohu, a to je transformace regionu, protože u nás je těžba uhlí, která by měla. No to je taková trošku měsíční krajina tam, ne? No, ale je tam samozřejmě velký problém, že je tam největší zaměstnanost z hlediska toho, že nejvíce lidí je tam právě zaměstnaných právě v Sokolovské uhelné, který je tam jeden z největších zaměstnavatelů. No a je strašně důležité, aby ty lidé po případě pak našli uplatnění někde jinde. Ale my potřebujeme, aby k nám do toho kraje přicházeli i investoři s přidanou hodnotou. Aby to nebyly jenom ty montovny, ale aby to byly investoři, které pak budou i navázané i na střední Školský, střední školství, vysoké školství a tak dále. A tady jako znovu, jo, zase Petr Kubis je v současné chvíli starosta Sokolová. No a když se podíváte, tak my jsme získali 6,2 miliardy na takzvané strategické projekty v rámci té transformace regionu. A ty projekty, které prostě kraj teď chce realizovat, tak za prvý to Sokolovsko. Nemá žádný strategický projekt, jako město by si je tam podali. Nevím, jakým způsobem se to rozdělovalo, podle mého názoru absolutně netransparentně, neprůhledně, rozhodovalo se o tom online. Bylo 41 projektů. Tam byly projekty i od těch podnikatelských subjektů, i od spoustu lidí z území. Nikdo nebyl úspěšný. Z těch jedenácti projektů je pět projektů krajských. Vy tam budete muset mít deset let udržitelnost, budete to muset financovat. Takže my budeme dělat agenturu 4K kde jdou finanční prostředky jenom, jenom na lidi a ještě nám pořád nikdo nevysvětlil, jaký to pro kraj bude mít přínos. Vybrali projekt, že třeba budeme opravovat hotel Klínovec. Asi určitě potřebuje opravit, ale otázkou je, jestli je to ta transformace, jestli je to to, co by to mělo přinést, protože podle mého názoru nejdůležitější jsou produktivní investice. A to je to, aby se začalo něco nového produkovat a aby tam ty lidé po případě mohli najít to uplatnění. Takže to Sokolovsko, když se na Sokolovsko podíváme, tak Sokolovsko z těch tří okresů potřebuje pomoci úplně nejvíce a mělo by mít absolutní prioritu, ale kdybychom tam byli my, tak my bychom určitě pro nás by měli priority všechny tři oblasti. A to, že dneska vedení kraje jede za nějakým starostou a že si s ním sedne a popovídá, to je samozřejmě určitě, určitě, dobře, ale já jsem vždycky ráda, když to nezůstane jenom u toho povídání a zůstane to pak i u těch činů. A e, s tím starostou prostě vy musíte po případě na to ministerstvo a musíte mu pomoct. Ale současné e, vedení kraje, když se například snižoval růd města obcí, tak oni k tomu nedali ani žádnou připomínku. Když se u nás zavíralo 13 pošt, a my máme u nás uh, strašně moc seniorů, my máme největší zastoupení lidí ve starším věku, takže uh, v, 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 v kraji, který má takovéto zastoupení a je to kraj, který je strukturálně postižený, ještě se povídá, že nejvíce jsou roz, od, jakoby rozevřené ty nůžky. My potřebujeme tomu kraji nejvíc pomoc, tak si tam necháme zavřít 13 pož, necháme si tam zavřít pobočky úřadu práce, necháme si tam zavřít pobočky finančních úřadů. Prosím. Vy taky jste se podívala na tom, jako když používáte ten plurál první osoby, necháme si zavřít. No tak nezlobte se na mě, ale tím tou klíčovou osobou, která tomu může zamezit, je ten kraj. Protože kraj je připomínkovým místem. To znamená, že všechny věci jdou přes kraj. A ten, jako, jak můžete vy jako občan s tím nesouhlasit? Ten, ten občan se právě spolíhá na to, že tam je nějaké krajské vedení, které pak za ty, ale i za ty starosty, On je strašně důležitým partnerem těch starostů. Já vždycky říkám, že když budou spokojeni starostové, budou spokojeni i ty občané, protože oni znají nejvíc ty potřeby. Ale já prostě, když to dneska vidím, tak já chápu samozřejmě současný hejtman Kulhánek, on kdyby asi něco říkal, tak by třeba nemusel mít ten hejtmanský řetěz. Jo? Ale to je prostě úplně, úplně hrozné, protože on by měl přece bojovat, bojovat za ty lidi a uh, on je v on je tou jedinou osobou, která to může nějakým způsobem vybojovat. A já se mnohokrát setkávám s reakcí, že když se ho zeptám na tom zastupitelstvu, jestli proběhly ty jednání nebo něco, tak on mi vždycky řekne, ano, my jsme se viděli, a jaký byl závěr. No závěr byl takový, že to zůstane tak, jak to je. No tak víte co, tak jako to je pro mě absolutně jako nepřijatelné. Vím, jak jsem to měla, tak já jsem to tak neměla jednoduché. Já jsem také měla ve vládě své kolegy. A, a nemyslete si, že když jsem za něma chodila, takže říkali je, že zase něco bude chtít, ale nebo když jsem řekla, že prostě s tímhle nesouhlasím, ale podívejte se, my jsme u nás otevřeli policejní školu, vojenskou školu pod ministerstvem vnitra, pod ministerstvem obravy, obrany. Jsou to dvě prestižní školy. My je máme na svém území. Vojenská škola jsou jenom dvě v republice. Policejní jsou pouze tři v republice. Sehnali jsme ty peníze na císařské lázně. Opravili jsme D6, ale dostávali jsme se třeba do situace, že jsme třeba měli areál svatošských skal který si chtělo, který Česká pošta, protože byla majitelem, tak se prostě rozhodla, že, že ho prodá. Najednou se to objevilo a byle, byla, tam velké pochybnosti, že by to mohl koupit, teď jako řeknu v uvozovkách, buchví buch kdo a že by se ten areál uzavřel. Ten areál je. Je tam lesní materská školka, je tam minizo, chodí tam vši, jakoby všichni lidi z toho kraje, návštěvníci. Je to prostě skvělý volnočasový areál a hlavně to dělají i lidi, který to dělají jako srdcem. No tak co si myslíte, jak jsem se k tomu postavila? No prostě přihlásili jsme se do toho my jako kraja a stali jsme se vlastníkem. Takže my jsme vlastně zamezili tomu, aby ten areál po případě někdo získal, který by tam dal ploty a už by se tam nikdy nikdo z, z toho kraje kraje třeba, třeba nedostal. To mi připomíná dostávět to vlastně ke dvěma věcem. Popsala se stav současný i stav minulý Dle vašich slov kontrastu nynější vedení nedosahuje zdaleka vašich kvalit. Uh, ne, já nechci říct, že nedosahuje kvalit. Já si uh, úplně třeba nemyslím, že uh, jakoby v tom vedení kraje, že uh, tam uh, nejsou uh, třeba u některých, nebudu jmenovat jako kvality, ale není tam v některém případě prostě hejtman, zastupuje kraj venek. Je to jediná osoba, která se může ozvat a je slyšet. Když vy dneska jdete jako opoziční zastupitel někam, tak vás nikdo neposlouchá, ale když ten hejtman udělá um, nějaké vyjádření a řekne, tak to prostě je to, je to velmi slyšet. Je to prostě velmi slyšet. A on, on musí bojovat za ten kraj. No tak co, co pak teda říká? Já jsem, já jsem se stal hejtmanem a, a vy skládáte slib. Budu hájit zájmy občanů. Ale pak vlastně vidíte, že je mu jasný, že kdyby vlastně řekl, že s tím nesouhlasí, tak, by, tak asi je mu přednější to, aby byl jakoby dál v té funkci. A to přece takhle být nemůže. On musel vědět že když teda se tam vytvoří ta lenta 12 koalice nebo 11 koalice, tak samozřejmě že to stojí na tom, že on musí každému vyhovět, jo? A já jsem taková v žádném případě případě nebyla. Já no, to, přijde, ale mě vy za to zodpovídáte. Vy ty věci musíte, já jsem třeba kontrolovala každou objednávku, každou fakturu, každou smlouvu. To když bylo v pr... silách, No, v Karlo... já chápu, že je to mikromanagement, že asi na úrovni většího kraje by to bylo jako daleko těžší, ale můžu vám říct, že opravdu to jako byly příběhy a myslím si, že a já to pořád opakuju, malé peníze dělají velké peníze a jako ta kontrola jako být musí, tak to bylo první, co zrušili, to první bylo, co zrušili a já samozřejmě neustále vyčítám, že ten kraj špatně hospodaří, tak... No, na to se chtěl si teda musím využít vašeho nádechu ano. Vy jste teďka přišla s tím, že máte důkazy, že kraj, lidově řečeno, prošustrovává peníze. No kraj si především vzal řadu úvěrů a e, před týdnem se nám ozvalo jedno médium, abychom se vlastně vyjádřili, že nějaká nezávislá společnost Kryf vlastně e, vytvořila e, výsledek hospodaření právě za nás a teď za nového vedení kraje a já jsem já jsem najednou vidíte, že to, co vlastně celé ty tři roky říkáte, tak se potvrzuje. Prostě zadlužení kraje se zvýšilo čtyřnásobně. Čtyřnásobně. To prostě, prostě... Asi máte v Karolevském kraji čtyřnásobně lépe, ne? Dobře, ale no, tak kdybychom se měli čtyřnásobně lépe, tak by to bylo ale bohužel to tak v žádném případě není a s těmi ukazateli jdeme pořád dolů. No je to proto, že kraj realizuje a potřebuje mít přefinancované řadu těch projektů a on nebude mít podle mého názoru na zafinancování těch projektů i do budoucnosti a on přece musí zajistit ty základní služby a ty základní věci v oblasti sociální. Jo, Vy potřebujete řadu tak řadu pobytových uděláte, Zajistíte v oblasti sociální, to nám řekněte do budoucna. Tak hlavně si myslím, že v té sociální oblasti uh, musí být spravedlivé přerozdělování uh, těch uh, finančních prostředků. Uh, nechci říkat, že uh, současný pan radní je podle mého názoru, uh, v určitém střetu zájmu, protože uh, nějakou takovou sociální oblast než nastoupil, tak vedl. Uh, má, my k tomu máme. Uh, Řadový výhrad lidé potřebují pobytové služby a musí to být opravdu nastavené správně a transparentně. A jsem přesvědčena, že moji kolegové, kteří se tomu vědují, tak by po případě určitě ty věci takto. Do budoucnosti nastavili. Ale já Ale... si myslím, že klíčovou oblastí. Klíčovou oblastí je zdravotnictví. Zdravotnictví je úplně nejklíčovější, a my máme obrovský problém, nemáme fakultní nemocnici a mě. Velmi vadí, že nebudu říkat, že současné vedení kraje si dalo do představenstva tři kolegy. Nemocnice je neustále ve ztrátě, vyplácí si tam 500 000 odměny, ale především, co mě vadí, že dlouhé čekací doby, magnetická rezonance a tak dále, ale Kraj musí konečně vyřešit jednu věc. Když nemáme fakultní nemocnici, pokud vy přijdete do naší nemocnice a ta nemocnice vám bude identifikovat nějaký zdravotní problém, který nedokáže už naše nemocnice vyřešit, tak nám bezprostředně musí vzít takového občana jiná nemocnice. A není možné, aby ten člověk čekal několik týdnů na vyšetření po případě, když už na to vyšetření jde, tak je pozdě. Ale jaká jiná nemocnice? Musí, uh, Takže no... Takže v Praze třeba, nebo... Uh, tady ty nemocnice taky nejsou nafukovací, tak jako asi chápete, že nemůžeme brát tady z každého kraje lidi. No, jako dobře, fun... a jak k tomu teda přijde Karlovarský kraj? Jak k tomu přijdou občané Karlovarského kraje, když vám třeba... Tak tam třeba... postavte nemocnici, když budete hejtmanka. Uh, byl tam takový projekt, měla tam být nemocnice. Tak se, že postavíte nemocnici. Říkal pan prezident Pavel, že tam nemáte vysokou školu. Nevím, jestli to podle vás problém nebo ne. Ale vlastně my jako voliči máme právo tady vědět, k čemu se zavazujete do budoucna. Takže že vás závazek je, že lidi budete liftovat do Prahy? Ne, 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 ne. Do ne. nemocnice. My v Karlovarském kraji máme uh, tři nemocnice a bohužel v majetku Karlovarského kraje v současné chvíli Varská nemocnice a Chebská nemocnice. Sokolovská nemocnice je v pronájmu, pronajeli ji naši předchůdci, to už je několik let uh, dozadu. A je jasné, že nové vedení kraje, které přijde, tak bude i rozhodovat, jestli bude prodlužovat, prodlužovat ten nájem v té Sokolovské nemocnici. Ale o, z druhé strany o, chci říct, že asi kdyby k tomu v minulosti nedošlo, tak by třeba Sokolská nemocnice jako úplně zanikla. Právě, že v minulosti tady byl na stole ten projekt, aby se postavila ta nemocnice nová. To se neudělalo. Dobře, ale vy zajímá do budoucna. Budete hejtpanka, tak bude další nemocnice nebo kandidujete s tím, že lidi budou jezdit do jiných krajů? Respektive do Prahy. Ale my máme v Karlovarském kraji v určitých, v určitých odbornostech zajištěnou zdravotní péči. Já vám pouze říkám, my jsme například dlouho neměli traumacentrum a máme samozřejmě velký problém ohledně onkologických pacientů. To je u nás velký problém. Usiluje se o to, aby třeba u nás bylo onkologický pavilo nebo nějaké onkologické centrum. Pokud by se to povedlo, bylo by to skvělé, ale když se bavíte s odborníky, tak oni vám řeknou ano, ohledně přístrojů, ale vy tam potřebujete mít i ten personál, vy tam potřebujete mít i ty, i ty skvělé a špičkové, špičkové lékaře. A do té doby, než by se po případě tohle povedlo, tak přece potřebujete mít a není možné, a mně se to stalo mnohokrát, že za mnou někdy při... se dneska někdo ozve a řekne mi, že má nějaký zdravotní problém a nikdo ho nechce nikam vzít, tak já ten telefon zvednu a tomu člověku pomáhám. Ale já o spoustě lidech ne... já o... spoustu lidí mi nezavolá, spoustu lidí mi to neřekne a každému člověku by se mělo pomoci. A proč občan Karlovarského kraje má čekat případně na odborné vyšetření e, několik, několik týdnů, ne-li měsíců, protože my, protože nemáme fakultní, ale dobře, ale my kdybychom tam tu nemocnici postavili, tak fakultní nemocnici, fakultní nemocnici financuje stát a my ty nemocnice financujeme z krajského rozpočtu. Já rozumím takže, já bych, vás takže to, co vy říkáte, já bych měla jít za ministrem zdravotnictví a měla bych mu říct, pane ministře, postavte tam vy, Karlovarsk, v Karlovarském kraji, postavte tu nemocnici vy a udělejte nám tam prostě pořádnou nemocnici. A on mi řekne, jo dobře, my ji postavíme, ale ono to není jenom o té stavbě, o těch operačních sálech a o tom vybavení, ale je to o těch lékařích, kteří nejsou, kteří nejsou napříč všemi kraji, takže my jsme třeba za nás zavedli náborové příspěvky a dáváme náborové příspěvky Že... lékařům a, nepro, a já, zdravotníkům. Promiňte, promiňte, jo? Paní Vlumace, promiňte, to já chápu, já... Rozhodně si myslím, že nikdo nikde by neměl čekat na vyšetření týdny. Ale u nás čeká. A máme největší umrtnost ze všech krajů. A nikdo to neřeší. No a nikdo to by... nám nechce pomoct. A všechno musíme dofinancovávat z našich prostředků. Když to, když má někdo na svém území fakultní nemocnici, nebo když jsou tady nemocnice, které jsou pod ministerstvem zdravotnictví, tak ty, tak ty nemocnice si dofinancovává stát. Takže po COVIDu se všechny nemocnice dofinancovávaly, ale ne naše krajiny. Ale abychom si rozuměli. Já, vy jste kandidátka na hejtmanku a na senátorku za Karlovarský kraj. Jako to, co jste popsala, je samozřejmě tristní stav. To, co já to nespochybňuji. Já se vás ptám, abyste, nebo vyzývám vás, máte možnost, co tedy v tomto slibujete voličům? Jako kromě popisu tristního stavu, že s tímto přesně vy uděláte? Máte takový závazek pro voliče? Ano, závazek, mám takový, závazek mám takový, že, máme pár že pokud tam nebude to dané oddělení, které by poskytlo tu kvalitní péči, tak v tu chvíli, a já jsem o tom přesvědčená, že bych měla uzavřenou smlouvu s jinou, kvalitní, velmi kvalitní nemocnicí, která by mi garantovala, že našeho občana. Přijme bezprostředně a bezprostředně mu pomůže. A nebude na to vyšetření čekat několik týdnů, ne-li měsíců. A na to potřebujete penízky, protože oni to pro vás neudělají, jako že máte hezké oči. Takže tím se dostáváme. No, k... ale uh, to je přece o zdravotní uh, pojišťovně, která platí za ty výkony. A já si myslím, že uh, tahle vláda pořád říká, že tyto kraje a Karlovarský kraj potřebuje nejvíce pomoci, tak já si myslím, že by nám měli v této věci pomoci a měli bychom být ten kraj, který by mu měli pomoct na prvním místě, ale tato vláda tam ještě ani nebyla, ona tam ještě ani nepřijela. My je vůbec, my je zajímáme pouze mluvou, ale ne činy. Já nechci říkat, že Karlovarský kraj neměl nikdy ministra, Protože je to malý kraj, ja, no jasně. Ale víte, co? Ono to vždycky pak převládne, ten ministr. Pak jako vy to vidíte, že je tam to srdíčko jakoby pro ten kraj. A, to srdíčko a, někdy je tam žaludek, když se to týká tichého vína, ale. Ale podív, jako karlovarský kraj prostě potřebuje prvotní pomoc. Já, jako podívejte se, gigafaktory, proč se směřovali do plzeňského kraje? My jsme, my, jsme, tam všechno měli, my jsme tam všechno měli uh, připravené. Jako, proč, proč nešel do Karlovarského? Kdyby řekněte vy, no, já, ne... se na to, já, jsem se na to ptala, já jsem se na to ptala neustále. Nikdo mi na to nedokázal odpovědět. A takhle bych mohla jako uh, v těch věcech uh, pokračovat, pokračovat počer, dál, počer, a dál. Ne nepokračujte, prosím. Z důvodu časových potřebujeme ještě dvě věci. Uh, rozpočtové určení daní. Teď je kolem toho velké halo. Váš kolega Bělica, ale z moravsko kraje, ten si stěžoval, že mu bude chybět 800 milionů na silnice a že v roce 2027 bude dostávat vysočená dvakrát víc než Mora kraj. Teď je otázka, jak je to teda s Karlovarským krajem. Uh, za co vy bojujete, pro co jste a pokud by prošel nynější vládní návrh, jak se k němu stavíte, tak co uděláte, když se vy vrátíte jako strana do vlády? Ta otázka je Víte, minulost, rozpo, teď roz, uh, Rozpočtové určení daní je pro lidi strašně jako těžké ho vysvětlovat. To je těžké, já to chápu. Prostě stát chápete, má peníze. Stát vybere daně ano? a určité procento z toho dává městům, obcím a krajům. Jo. – Jednoduché. – No úplně. Takže z toho balíku, co vybere, tak dneska zhruba 25% dává městům a obcím. Chtěla bych říct, že za vlády pěti koalice, když tady vládla před rokem 2013, tak města dostávaly 20% a kraje dostávají kolem, kolem 9,4%. 9, 9, No a jde o to, že ty kraje přišly a dal, dali si to i tahle vláda do svého programové prohlášení, že to změní, ten to rozpočtové určení. S tím se určitě dá souhlasit, ale změnit rozpočtové určení daně je vždycky hrozně těžké, protože máte jeden balík peněz, někomu vezmete, někomu přidáte. A ale... můžete rád, čem stejně, ne? Ne, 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 tak, dílku, ne. No, tak šup, každý, šup, šup. Má, každý má uh, jiný počet obyvatel, takže to tam samozřejmě hraje úplně tu nejdůležitější roli. No a ty kraje, a to je pro mě jako trošičku, protože bývalý hejtman Morskosleskou kraje, já, když jsem byla šéfka asociace krajů, tak on pořád za mnou chodil a říkal, musí se změnit ten hrud, musí se změnit tak já se no a rozpočtové určitě No a, a teď to vlastně dopadá jako nejhůř na ten moravskoslezský kraj, jo? Jako, takže ale uh, pro karlovarský kraj to vychází v plusu. Plusu. já nebudu říkat že samozřejmě uh, jsou tam ty podkritéria a ty podkritéria dělají hrozně moc tam když jako to podkritérium změníte tak to zase vyjde jakoby úplně jinak proto uh, vím že pan hejtman Moravskoslezského kraje má už nějaký zase jiný návrh myslím si že těch návrhů bude strašně moc no, ale jde o vy? to tak. ale jde o to že pan Saňora řekl dobře já vám to změním a přidám vám tam za tři roky 11 miliard No tak jo, fajn, budou v tom i ty dvojky, trojky, aby to vlastně jako bylo silnice, jako. silnice sil, opravy silnic druhých a třetích, tří, který mají ve správě kraje. Tak skvělý, tak dobře, tak jako, tak jo. No jo, ale on uh, přišel a našel si tam takovou pěknou kličku, protože Praha je obec i kraj, takže Praha dostane těch 25% a i těch 9%. Jo? No a on, vy, on vymyslel, že se to bude vypočítávat, dneska se to vypočítávalo z Českého statistického úřadu, jako se brali, ten počet obyvatel se bral, a že se to bude brát teď z registru obyvatel. A když se tohle změní, tak té Praze to vlastně přidá finanční prostředky. Potažmo to bude tak, kraje dostanou za tři roky o 11 miliard více, ale vezme se městům a obcím ročně třeba půl miliardy. Takže vlastně jako ten rud krajů půjde na úkor města obcí. Takže to pro nás je jako absolutně jako nepřijatelné. Takže my teď budeme řešit podle mého názoru dva problémy. Prostě není možné brát starostům peníze. To jako s tím my nikdy nebudeme souhlasit. No, ty... někdo by řekl, že s tím stejně šejdí a Dobře, ale malá zase, korupce kvete. Uh, že? ale ty, víte co, uh, když se podíváte, i na průzkum, kdo se těší největší oblibě. Jsou to právě ty starosty. No možná, protože tam u práci, uplácejí ty voliče, ne? To si v žádném případě teda nemyslím, protože vlastně já, jsem říká, sta jako, že já jsem starostkou byla. a Víte, proč se to jmenuje starosta? Protože vy nevíte každý den, protože má opravdu jako starosti takové a každý den neví, jaký problém bude řešit. Já smekám před všemi starosty a neskutečně si jejich práce vážím. O to víc mě vadí. Že teď se našla jako by cesta. Vezmeme 3,5 miliardy městů Mavců a z těch 3,5 miliardy má 2 miliardy dostat Praha a asi 700 milionů Brno. Tak můžeme si povídat, kdo tam vládne, to je jakoby druhořadý, ale prostě pro nás jako prohnutí ano, ano, ať se změní růd krajů, my s tím souhlasíme, ale nemůže to být tak, že se městům a obcím vezmou finanční prostředky. A zároveň, co mě vadí, a to nikdy neodpustím panu Rakušanovi, a i si to jako o tom můžu myslet, že, že třeba i tyhle návrhy tady jsou, že oni vládnou prostě v, v tolika krajích. Oni si teď od 1. ledna, a skoro nikdo o tom nemluví, od 1. ledna si změnili zákon. Vy máte vlastně ve vedení kraje radu a zastupitelstvo. Ale zastupitelstvo je nejvyšší orgán a do dnešního dne o dotacích o dotacích do 200 tisíc rozhodovala rada a na 200 tisíc muselo rozhodnout zastupitelstvo. A u finančního daru to bylo 100 tisíc. Nad 100 tisíc musela rozhodnout zastupitelstvo. No a pan Rakušan dal návrh, že se to navyšuje na pětinásobek. Takže dneska ta rada za zavřenými dveřmi, bez účasti veškeré veřejnosti, kohokoliv, který by se na něco chtěl zeptat, rozhoduje o dotaci do jednoho milionu korun. Víte, co to je už dotace 1 milion korun? Třeba sportovní dotace v Karlovárském kraji. My jsme už na zastupitelstvu z těch, já nevím, 400 žádostí rozhodovali o třech. Ovšem si rozhodla ta rada. Uh, to, to samé je i u těch darů. Takže tohle přece jako, vemte si. A počkejte, proč si myslíte, že to takhle udělali teda? Pan Řekli, že je to kvůli inflaci. Oni to navýšili i u těch starostů. Tam to bylo 20 tisíc, tak se to navýšilo na 100. Ale jako nemůžete, 5x20 je 100, ale 5x200 je milion, jo. A to je prostě... To ta... no, byla 500% inflace, no proč krát... no, je to jako... 5x? Komunitivní no, inflace za dva inflace je No on, ne, on mě řekl, že si můžu dát návrh na zastupitelstvu, protože zastupitelstvo je nejvyšší orgán a že zastupitelstvo může rozhodnout o tom, že ta částka bude nižší, o které bude rozorovat. No co si myslíte, že jsem udělala? No navrhla jsem to na tom zastupitelstvu. Myslíte si, že to schválili? No neschválili. A co uděláte, když budete zvolena? No já si myslím, že ten zákon by se měni, měl změnit, a že by ty limity měly být prostě daleko nižší a že by tam, protože víte co, na těch městech a obcích... Máme dvě minuty. Jo? Na těch městech a obcích je podle mého názoru daleko větší kontrola jakoby těch občanů. Oni na ty zastupitelstva chodí. Ale na těch krajích. Je ta kontrola v největší míře v rámci té opozice. Tam, jako, tam vám skoro občan nepřijde na to zastupitelstvo, opravdu v daleko malé míře. Tam právě spíše přijdou třeba ty starostové nebo různé organizace, které si žádají třeba nějaké ty dotační finanční prostředky. Jo. A jako je, je určitě dobře, že se krajům má navýšit ten růd, ale ty obce tady taky mají jako velké zastoupení a myslím si, že dělají velmi záslužnou záslužnou práci. Víte, máme dvě minuty, tak fakt v krátkosti, Jestli to správně chápu, tak se zavazujete, že vy jako hnutí ano budete prosazovat snížení těch dotací, co si může schválit jenom rada, a zároveň úpravu rozpočtového určení daní, to znamená kroky této vlády zvrátíte zpět jak jste to měli předtím. Tak? Ano nebo ne? No já prostě si myslím, že u těchto těch věcí vždy vždycky měla být kontrola a měly by tyto být ty věci veřejné. A hlavně my už jakoby popíráme to, že to zastupitelstvo je tím nejvyšším orgánem. Tak já nevím, tak to už to zastupitelstvo zrušme úplně, a mějme teda jenom radu, když teda ovšem, ovšem pak rozhoduje jenom, jenom ta rada. No a tak co s tím uděláte, jako ano? No tak mě třeba pan Kučera z top 09, když jsem to velmi kritizovala na půdě poslanecké sněmovny a bojuje o to teda i Patrik tady v hlavním městě Praze, protože ty si to zvedli taky pětinásobně a u nich ty částky nejsou milion, ale pět, deset milionů, jo, o kterých si tady už teď jako rozhoduje rada a nechodí to na zastupitelstvo. Ale uh, tak chci říct, že on mě řekl, oni mi tam všichni říkali, že, že si máme dát ty návrhy, že to bude schválený, a já vám garantuju, že ani v jednom kraji to schválený nebylo, a že to zůstalo na těch limitech a dneska si prostě ty rady, rady o tom rozhodujou za no, aby za to zvrátit, jako ano, nebo nezvrátí. na to se ptám, co hru, tak, řekla určitě, tak určitě, kdyby takovýto návrh padl, tak my jsme nedávali návrh, aby to bylo 200 tisíc, ale aby to třeba bylo 500. Jo, jako, ale já chápu, aby se to o něco navýšilo, ale nemůže to být jakoby, uh, takový to nárůst a zároveň v tuhle chvíli žádám, to se taky ještě nestalo za tu dobu, vemte si, že je červen, že by všechny uh, ty dotace měl teda dostat, dostat, aspoň finanční výbor a měl by, se, měl by to třeba zkontrolovat a měl by se tím zabývat a kdyby měl třeba nějaké pochybnosti, tak by měl k tomu znést po případě připomínky dotazy. My jsme třeba do současné chvíle tohle vůbec uh, nedostali ještě, ještě předložené. Tak poslední otázka, na kterou máme 45 sekund odpověď. objevují se návrhy, že Karlovarský kraj je stejně zbytečný, že to je hrozně mrňavý kraj, že by mohl být sloučený s plzeňským nebo s ústeckým a by se nestalo. případně zrušit ty kraje všechny teda, ale to je pro jinou diskuzi. tak Jste nebo nejste a proč pro sloučení Karlovarského kraje, označeného za příliš malý na existenci, z Ustecky nebo Plzeňský? Jako přijít prostě s tím, že protože má dneska Karlovarský kraj špatné ty ukazatele, takže bychom mohli udělat to, že bychom sloučili po případě některé ty kraje, je otázkou a já nejsem přesvědčena o tom, jestli by pak nedošlo k tomu, že tak jak dneska ta vláda nám nepomáhá, tak jestli by to nebylo ještě v daleko větší míře, než je tomu do současné chvíle. Já znovu říkám, Karlovarský kraj e, potřebuje e, mít vedení, který bude bojovat, který se bude ozývat a hlavně ta vláda musí e, nejenom o tom povídat, ale ve skutečnosti tomu kraji opravdu musí pomoci a ne to směřovat prostě do těch krajů, kteří, které jsou na tom daleko, daleko lépe. Tak já vám děkuji a voliči rozhodnou zdali, tedy se vás budeme příště zeptat, zdali jste to rozsáhla. Díky. Já vám strašně moc děkuju a, vše a dobré při, při. přeju všem, aby se jim všechno dařilo. Držte nám palce a vaší podpory uh, si moc vážíme. Děkuju.